se seniory se počítá. Svědčí o tom předvánoční setkání, které proběhlo v pátek před první adventní nedělí v Kosticích. Místní bytový dům pro seniory již druhým rokem hostil akci, při které se během odpoledne vzpomínalo, povídalo, ale především zpívalo. Jedná se o neformální besedu, kterou pořádá sociální komise. Je to velmi vydařená akce, která započala už v minulém roce. Pro velkou spokojenost těch našich místních seniorů se rozhodla sociální komise tuto akci zopakovat. Předsedkyně sociální komise Naděžda Blažejová, která nás provázela celým odpolednem, nejdříve přivítala na pódiu ty nejmenší muzikanty z Kostické základní školy. Ti zaspívali především vánoční písně. Pozvání na předvánoční setkání se seniory neodmítli ani místní sourozenci Dvořáčkovi nebo pěvecký duet z nedalekých Tvrdonic. Celá akce měla folklorní charakter, takže nemohli chybět vyhlášení kostičtí mužáci, kteří jsou jakousi zdejší zárukou kvality. Zlatým hřebem večera se letos stalo vystoupení břeclavského folklorního souboru All Stars, v překladu z angličtiny Staré hvězdy. Místní, asi stočlené publikum, skládající se především z kostických seniorů, ale taky dalších návštěvníků, je vřele přijalo. Co říká na tuto akci, jsme se zeptali pana doktora Rampáčka, primáše All Stars. Já si myslím, že v každém případě je to dobře, že vůbec obec něco takového pro ty starší lidi dělá. Ať to nazýváme seniory nebo juniory, to je úplně jedno. Hlavně, že se něco děje a že se to předává z generace na generaci. Jo? Prostě písnička ta vždycky ty národy zbližuje. A chceme-li někam dospět, vždycky musíme vést dialog anebo nějaké mosty stavět. Nikdy se nesmíme uzavřít do sebe. A právě toto nám nabídlo nebo ukázalo, že i ta obec se dovede bavit a že jsou lidi spokojeni a to nás vždycky nesmírně, nesmírně těší. Páteční den tak byla skvělá příležitost, jak vytáhnout paty z domova. Co je ale na tom všem nejdůležitější je to, že to byl den, kdy se sešlo několik generací a všichni si tím dali najevo, že jim na sobě navzájem záleží. A jsem to obečala, ještě mě tu zpívala i dcera, tak ještě jsem to aj obečala s radostí. My jsme tady většinou z klubu seniorek, my se scházíme každých 14 dnů a je to milé. Nesedělo se pochopitelně u prázdných stolů. S občerstvením pomohli místní vinaři a další podnikatelé, kterým patří velký dík. Po páté hodině pak odcházeli jak spokojení seniori, tak vystupující. Když vidím, že se to třeba těm lidem líbilo, tak je takové příjemné vidět, že si třeba zaspívali, někteří byli i dojati, což je takové pěkné, že si ti lidé prostě přišli povykládat si se svýma sousedama, s kamarádama. No tak je to už letos druhým rokem a jsme spokojení. Není divu, že se seniori rádi schází. V obci i dříve panoval zvyk, že drželi pohromadě a měli řadu společných aktivit. Pomáhávali jsme dřív třeba s roznášením pozvánek různých, že se v obci nějaká akce konala, jak bylo svěcení praporu, nebo no, svěcení praporu, nejde svěcení doslova, ale prapor obecně, když se tady uváděl, když se lípa sadila, no, tak jsme pomáhali, nebo co to bylo. Když děti mývali takové festivaly, zpívali, tak jsme roznášeli pozvánky a pomáhali jsme, jak to šlo. No. Vypadá to, že by mohla být založena nová tradice. Protože už druhý ročník předvánočního setkání se seniory se rozhodně vydařil.
už jenom tím, že prostě si někdo udělal ten čas a přišel jim zaspívat, ať už jsou to dospělí, nebo ať už jsou to děti, děcka nesedí na počítači, přišli zaspívat a dospělí přišli z práce, hned se převlekli do koru a šli jim zaspívat a zahrát, takže prostě, aby měli takový pocit, že oni prostě se pořád stojí a že se s nima počítá, tak bych to nějak viděla.